Zdravíčko, dámy a pánové, právě jsme prošli katakombama tohoto komplexu a řeknu vám, že tam přežít je jeden velký horor. Ale mám jednu dobrou zprávu, a to takovou, že tentokrát už tam nezabloudíme. Nicméně teď máme namířeno k televizní věži, takže budeme následovat Henryho, který by teoreticky měl znát cestu. Tam je tu televizní věž, samozřejmě rovnou teď můžeme vidět, takže cesta je rozhodně jistá. Tak co, Henry, snad nás teda dobře povedeš, teda skutečně doufám, že tu cestu skutečně znáš. Jo, jasně, paráda. Jo, přesně tak, musíme to nejdřív ještě obejít, ale tak snad se tam dostaneme. Kurevsky je to daleko, ale bude to štreka, ale tak snad tvoje. When I was with Henry, I took out a couple of infected by myself. You'd be proud. Yeah. No to jistě, Lee, já určitě už teď v tuhle chvíli jsem pyšnej na tebe přímo. Jako fakt, že jo. I kdyby se zabila kohokoliv, mně je to jedno, prostě v pohodě. Teda samozřejmě v rámci zombie apokalypsy, to jistě. Tak, počkat, tady nějaký ty zásoby, jakožto nůžky. Bylo to vůbec nůžky? Mně to připadalo jako klasický čepel, nože, nebo něco na ten způsob. Počkat, můžeme něco vyrobit, takže si vyrobíme, konečně nějaká ta výbušnina s čepelama navíc. Jak koukal jsem, tak můžeme dokonce ještě povylepšit tady tu mačetu, i když co by se na tom dalo vylepšit, je to kurci už skurvená mačeta, ty vole. Tak jo, no, asi zdá se, dá vylepšit i ta mačeta. No to úplně ne, no, jako jasně, Joel si umí představit leracos, ale kdo ví, léky? Tak ty rovnou beru. Bez léků ani ránu, tady nějaký parádní vysavač a dokonce můžeme jít jako krapet dolů. Nemáme tu druhé patro? Máme tu druhé patro, já už jsem si říkal, ty vole, okej. Okay. Koukneme samozřejmě pak ještě dolů, ale počkat, nejdřív to tady všechno prohledáme, jelikož se zde můžou nalézat nějaký parádní záležitosti, které budou moci sebrat. Jo, jako třeba tajcto, ty krása, tohoto bych třeba nechtěl ani minout. A to mluvím i o této kosatce. Nebo je to žralok? Já tady jedno, spíš asi žralok, je to jedno. Média tu je a nic dalšího tu, jo, je tu nějaký dopísek. Kyle. Není to Kyle ze South Parku? Nevypadá, ale tak kdo ví. Ok, samozřejmě si to můžete přečíst, možnosti ty jsou takový. OK, něco nebyl dobrý nápad a to bylo právě napsáno přímo v tom dopisu. Tak, nějaká výbušnina. Další čepel nože, i když jsou tam ukázané nůžky. A ty krásou nějaký náboje, jen tak si tady valej. Není nad to mít pořádný náboje a někde určitě pušku nad, normálně nad tím, nad postelí, vždycky v ložnici. Prostě to musíte mít v Americe, to je důležitý. Tak, bez toho ani ráno. Jo, tady kecáte? Kde jste se? Jo, tady, ty vole, už jsem si říkal. Jo, jistě, máš pravdu, Ellie. Fakt, že jo. Tak jo, paráda, ty kráso, tady lidi měli normálně klasickou hernu. Bych si celkem zahrál ping-pong, fakt, že jo. Tyjo, co tady máme? Pořádný hever, teda tady ten... To je nějaký, ten hadr, to nechci, to máme plný. Počkej, plný. Chci rovnou tohoto aktivovat, to si vyrobím a už to nemám plný, ne? Počkej, kde se to vidělo? Kde tady to bylo? Jo, tady to je samozřejmě. To je zvláštní, tady ten hadr je v prdeli a tady ten je špinavý a proto si je nepoužitelný, jo? Jo, jasně, v pohodě. V zombie apokalypse je všecko nutné, ale to ten byl zdá se příslušnický. Tak, počkat, tady je to hnedka přístup do druhého patra, to je mi jasný. Do tady to baráku nemůžeme, nebo co? Jo, víme, že mě pronásleduješ, ale já se chci prokouknout semhle. Jo. Jasně, ono je to klasicky zabarikádovaný, to roští tady absolutně nemůžu, dobrá. První barák je absolutně co? Seším nějaké štěkání. OK, to samozřejmě teďka prověříme, ale tady máme ještě poslední barák. Mám pocit, že těch baráků tady bude mnohonásobně víc a hlavně plný materiálu.
Jako třeba támhle ten, nebo aspoň tak se aspoň tváří. A schválně, co tu máme napsáno. Mám zbraň, kdo bude krást, toho zastřelím. Bez rozdílu. Ať je hodnej, ať je špatnej, je mu to úplně jedno, prostě cápka zastřelí. OK, tak budeme doufat, že ten cápek je tvůj, ale vypadá to, že je asi, jo. My memory's pretty hazy, but I remember living in a neighborhood just like this. What do you remember? Barbecues. Parents, they would throw these crazy big barbecues, invite a ton of people. You know, I remember the smell more than anything. Weird. Jo, je to divný. A tak víš co, je to grilování, to je celkem v klidu. Ale v určitým smyslu. Tak, počkat. Co máme tady? Něco zase napsanýho? Zase nějaký cápek, který chce zase vyhrožovat střelbou? Jsem ozbrojený, zákaz vstupu, střílím bez výstřahy. Já myslím, že určitě, ale... Yeah, everyone barricaded themselves in their homes. And supplies started running low. That's when you saw what people are really capable of. No jo, no, člověk hold, když mu někomu, no, řekněme, že když máte svůj vlastní barák a někdo přijde a začne vám rabovat třeba obývák, tak asi byste ho taky rychle vyhnali a prostě jednoduše zabarikádovali všechno a dali všude nápisy, sem prostě nepřibližujte se a... No, jasný, no. Prostě budete střílet bez výstrahy. A? Psíci. O, ale vypadají roztomilé, jen co je pravda, Eli, máš pravdu. What is this? Oh, this is an ice cream truck. An ice cream truck? Yeah, Henry told me about these. They sell ice cream out of the truck. What? No way, Joel? Eli, je to fakt skutečně pravda? It's true. This thing drive around and play real loud, creepy music, and kids would come running out to buy ice cream. You're totally fucking with me. Mm-mm, serious. Man, you lived in a strange time. Told you so. No jo, no, je celkem šílený, že Ellie nic z toho vůbec nezažila. Tak, já bych si dělal nějakou tu vanilkovou, kde pak ji máme. Něco podobného, ale tak kdo ví, sweet. No, tak jo. Tak, prohledáme další věcičky, počkat, tady máme plno prken a plno hrampádí. Kdo by tohoto kruci dobrovolně vozil? No tak je to možný. A nekecejte, je tady ten parádní stůl, takže si tady něco vylepšíme. Tak, Joeli, co pak tu máme hezký, jo? Můžeme si vylepšit i našeho shorty? A, počkej, já kouknu radši na ty lepší. Jelikož já rád vylepšuju svůj vlastní look. No, ne vlastní, ale to je v pohodě. Tak, nabíjení, tohoto všechno je na čtvrtej, to nepotřebuju, jelikož to ani nejde, kruci. Máme třetí, takže na třetí nabíjení, plus 60% k tomu. Tak to chci. Dá se to jenom jedinkrát vylepšit, takže jistá výhoda v tom určitě bude. Tak počkej, Joeli, ty co tam se přidáváš? Vizuální věc. Tak to bude paráda. 174 ještě, tak počkej, co si dáme tentokrát? Brokovnicu? Brokovnice je dobrá, to je pravda. Na to mrknu. Z brokovnicí dáme každého zápka na jednu ránu, ale musíme ji udržovat v tak trochu upgradeovanou, takže... Zásobník, to je za 15, to si dáme úplně v pohodě. Jelikož když máme 170, tak z 15 je skoro minimální, takže úplně v klidu. Jen tam dodej trošku toho k té kapacity, ať tam máme aspoň trošku navíc. Ty vole, to tam montuje, to bude zase něco vizuální, jo, už to vidím, jak se to rýsuje úplně. Paráda, tohle za 30, tady taky za 15, takže v klidu, to bude další střelba. Co tam zase dáš, něco pěknýho, jo, takhle si to tam jenom nandal, jasně. Tohle je za 30 a za 20, takže jo, jdeme hezky postupně. Hezky to tam narvi. Co jsi udělal? Já fakt neviděl ani co udělal, plus dva, jasně. Nabíjení, dostřel, tyjo, tak jasně, bude to potřeba nějaký dostřel. Plus 25 k dostřelu. Neboli dosahu. Jo, on to tam takhle pěkně našroubuje. Tyjo, tak to už vypadá ta brokovnice trošku víc a overpower. Díky tomu, že máme veškeré věci, které můžeme, tyjo, ta vypadá. Díky nářadí můžeme vylepšovat fakt už cokoliv.
Ty jo, ale na ten dostřel na další budeme potřebovat páté nářadí. A to nám to přidá jen o 20%. Ty krásu, jako, no, to bude mega drahý, jen co je pravda. Tak, buď ještě nabíjení, což je 30%, anebo dáme komplet na zpětný ráz, což je 40%. Jdeš, abych řekl, že můžeme dát oboje dvoje. Takže v pohodě, kompletně si vylepšíme tohle ten zpětný ráz, jelikož, jo, v pohodě, jen si tam něco popiluj. Tohle to máme hotový, kompletně, takže to je v pohodě. Tak, 54 ještě, takže bych to ještě strčil do... Možná ten zásobník, nebo tady střelbu? Střelba nebo nabíjení, já bych řekl, že střelba bude možná v lepším stavu. Jen to tam dodej. Vždycky to přelešti, nebo cokoliv co s tím uděláš, přesně takhle. A je to. Paráda, za 14 už nic neuděláme, za 14 materiálama, teda s těma součástkama. To jsme si parádně vylepšili brokovnicu, já jsem hlavně rád, že už konečně máme trochu brokovnici na jediný OP level. Jo, s tím se bude střílet jedna váseň plus ještě jeden náboj k tomu. Paráda. Vy se jdete nastěhovat, tak já jdu s váma, počkejte. Kruci, same vůni. Paráda, díky. I když tady turizma jsem to vzít taky mohl. Tak co je líp, prozkoumavačka? Markujem na to. Tohoto vypadá jako pěkný obývací pokoj. Dokonce je pěkná váza, paráda. Jaký alkohol se tu rovnou, no jasně, plus ještě nůžky k tomu. Jo, my si můžeme ještě vylepšit, ne vylepšit, vyrobíme bombu, paráda. Počkat, bombu nebo tohle? Radši tu mačetu, ne? I když tohle to by se možná ani nemělo přidat, to je už jenom klasicky se jen vylepší. Ne, dáme tu bombu. Já právě netuším, jestli vůbec to tak funguje. Ono se jedná o to, že když vylepšíme nebo modifikujeme tady tu mačetu, takže se nám podle mě nepřidají žádný tyhle ty další, jenom se to jenom opraví. To je tak asi jediný, jelikož by to možná bylo až moc silný, kdyby to byla vlastně mačeta, která se dá ještě vylepšit na další overpower, ještě další věc, jako lepší mačeta nebo takhle. Možná to bude vypadat jako lepší mačeta, ale rozhodně to lepší mačeta nebude, bude to ta sama. můžeme ještě dokonce na půdu, no tak počkej, na to mrkneme, jenom to tady všechno ještě projdu. Ty krásu, takovejhle počítač, to si pamatuju, to byl takový rok 2010, 12 plus minus a takovejhle kompl, takhle to vypadalo, no plus minus, ale takovejhle kompl 100% jsem měl, tyjo, to bylo sranda. Tak, nějaký dopis, bo to taťky. Jo, jasně. Mám pocit, že tohle je velice zajímavý, už jen kvůli tomu, že on něco říká, že musí někam odejít, myslím si, že na zásoby a veškeré své děcka nechal tady v tohle z těch, no, v tomhletom baráku a napsal, že pokud si nevrátí, tak no, tak budou v prdeli, nebo ať jdu prostě za svým, kam potřebuju, nebo takhle. No a tak trochu si nevrátil. No tak, co se s ním asi tak mohlo stát, no, to je jasný. Tak, počkat, to vypadá zajímavě, jelikož tak tady žili ty jeho děcka, tak by tady nejspíš měly být nějaký věcičky. Jelikož tady byly přeživší, tak by tady měly být nějaký věci, ne? Jo, tady byl ten otec, nebo aspoň tady žil. Ne? Ty jako já pěkná Almara, to je paráda, no, tak jo. Myslím si, že tato je projetý, koukneme se na půdu. Tak co, Joeli, vezmeš to? Jo, dostatečně vysoký seš. Ty vole, ale no tak. Jo? Tak pojď, Joeli. Já ti tam teda vyzdvihnu a přineseš mi nějaký parádní záležitosti. Ty vole, tak jdeš nebo ne? No tak, já to na to mačkám, no tak, ty vole, Joeli. Nedělej si ze mě srandy. Paráda. Čekám na tebe, Eli. Doufám, že tam nebudou nějaký zombie, kterého jsem vždycky viděl v těch Walking Dead nebo takhle, že se prostě otáčíte s baterkou a najednou vykoukne nějaký parchant, který vás vyděsí. Jo, to vždycky byly takovýhle hovadiny okolo toho. Tak co, Eli, máš tam nějaký parádní záležitosti? Snad to nebudu měla nějaký problémy. Oh, nekece, nějaká knížečka, jo? Počkej, já to potřebuji zmáčknout. Zbraně pro boj zblízka. Modifikace, jo?
Nekece, další dva údery, jo. Děkujeme, Eli, jsme velice rád, že jsi mi to přinesla. Jo, děkuju. Tak, koukám, tady samozřejmě žili, už jen kvůli tomu, že tady je to všecko, řekněme, zabarikádovaný a všechno tohleto. Co, Andrew, máš tady nějaký parádní zážitosti? Myslím si, že vůbec, jdeme dále. Musíme toho ještě spoustu projít, jo, ale tady to tady nesmím nechat. To, kdybych tady, ty součástky nebo cokoliv bych tady nechal, to bych si normálně nemohl ani odpustit. Jo, už asi chápu, proč pak museli zdrhat, protože tady mi neměli absolutně vůbec žádný věci ohledně toho, že by to mohli sebrat. Počkat. Já musím zajít za těma psíkama. Teda doufám, že tam ty psy ještě budou, jelikož by se mi je chtěl ještě vidět. Jsou tam? Jsou tady! Oni si hrajou nebo se perou, fakt netuším. Prej jsou divoký. Joely, jdeme si hrát. Ale no tak vy parchanti, kam si myslíte, že zdráte? No, oni prostě zdrhli a nechtějí si hrát. Eli, bohužel, žádný hrátky s psama nebudou. OK, další barak, který je plný nadspaných věcí. Ty, oni tady mají dokonce tady hladinu. Já bych si celkem zahrál šipky, jen co je pravda. Další kompl, předpotopní technologie. Nějaký léky, jasně, vedle gauče prostě musíme mít pořádný antibiotika nebo cokoliv, co tu dalšího máme. Záchod, tyjo, takhle pěkný. Ty vole, by se celkem hodilo. Tyjo, a ta kuchyň, ta vypadá famózně. Tyjo, představte si to takhle. Máte tady pěknou kuchyň, takhle přímá chodba, vidíte všecko, do obejváku. Jo, jedna z těch lepších věcí. A tady máme vodu, která asi kdo ví, podle mě už je zkažená, takže to využívat nebudeme. Jo, paráda, jsem rád, že to všechno prohledávám, jelikož tady ten materiál. Jo, jen tak se nenachází, jen tak snadno. Všecko musíte právě prohledávat, protože pak nic nenajdete. Pokud nic teda neprojdete prohledávat. Tak, nějaká, ježišmarované tady trezor, jo. To bych chtěl nějaký kód, máme tady kóda? Myslím si, že tady nebude ohledně toho nic. Zase ten Ish. On se dostal až sem, takže přežil. Strážnej z toho místa, odkud jsme právě přišli. Jak jsem říkal, že to byl totální horor, to fakt byl, kurva, to ani nemluvím o těch stalkerech. Fuj, už teď na ně nechci ani myslet. Ale kód, kde je? Někde by tu měl být, doufáme, že tady bude někde lístek, ve kterém bude ten kód na ty listy k tomuhle sejfu. Nevypadá to, že by ten kód tady někde byl žil jen tak. Jedna, dva, tady to asi nebude, jen takhle. To by bylo až moc jednoduchý. Nějaký výbušniny, to vezmeme střelný prach, teda doufám, že to je střelný prach. Comics, Eli, máme comics. Eli. Found another one of them comics. No jo. Ty krása, ok, zajímavá věc určitě. Eli určitě na to reagovala, že jo. Ne, nereagovala, dělá si ze mě srandu. Tak jo, to by bylo tohleto, tady nějaký. Ne, tady ten kód není napsaný, ty vole. Mě celkem štve, že ten kód tady prostě není, on by tady možná mohl být, ale já to ještě projdu, uvidíme, třeba tady někde bude. Druhé patro. To je prostě takovýhle pěkný pokoj, to by bylo paráda. Bylo by možná na tom lékot, ne? 8, 21, 36. Dobrá. Jdeme na to. 8, 21, 36. Myslím si, že to bylo tady. Jo. Mrkneme na to. Takže. 8. Jo, dobrý, pojet. Počkej, já se potřebuji přesunout. Jo, 21, 36 a ještě kousek a je to. Paráda, tak to by bylo. Co tady máme, nějaký léky, náboje, dobroky a materiál, ty krásu takový materiálu. Já jsem hlavně rád, že vždycky, když procházíme tyhle ty věci ohledně materiálu nebo sejfů nebo skříní nebo nevím, takových safe roomů, ve kterých musíte otevřít kudlou. Tak jsem hlavně rád, že to právě projdeme už jen kvůli tomu, že tam se vždycky skrývá, no, neboli je to pravidlo, že se tam právě skrývá ty materiály na součástky, na ty zbraně a to všecko. Víte, prostě 50, kdo by to prostě nemohl jen tak přejít. Kdo by, tak jo, dobrý.
Ellie, myslím si, že tady máme už komplet. Henry, v klidu. Šipky, co? Jo, vy tady hrajete šipky, tak ukažte. Mě zajímá, kam to trefíš. Celkem nízko. Tak jo, Ellie, ty máš lepší aim. Jo, tohle to bylo, víš, to je lepší. All right, get out of here. You're getting cocky. Here we go. Fuck. Ooh. All right. That's a tie. No. You clearly got destroyed. How did I clearly get destroyed? That's practically a tie. Yeah, okay. No, samé, jak se zdá, tak neumíš prohrávat, neboli aspoň uznat, že to byla kurva remíza. No tak jo, no. Zaházet si jako já nemůžu, nebo co? Počkej, někde je tady, jo, můžu si zaházet, tak počkat, jdeme na to. Joely, tvůj skill aktivovat za 3, 2, 1. Ty vole, děláš si zimně prdel? Jo, jdeme. Tady už nemáme absolutně nic co dělat, tak počkat, mrkneme za těma psíkama, jestli tam tudy nevede náhodou cesta. Jo, tady ještě něco je, ale to je jenom křoví a krucina, tady je to celý zabarikádovaný, bohužel, tak tudy má to nepůjde. Ale jsme byli tady světlonoši, tak znamená, že máme správnou cestu. Jo, Henry, já vím, právě jsem to říkal. Jo, já bych řekl, že v pohodě. Pokud najdeme tého bratra, tak ty světlonoše 100% najdeme, jelikož on je jeden z nich. Ježišmarja, to jsme tady. Tak jo, Henry, mám pocit, že tohoto bude sranda. Mnohonásobná sranda. Jo, přesně o tomhle mluvím, kurva. Right now, I'll stay here. Before you start, I need you guys to keep him busy. I'm gonna go around and see if I can't get the angle on him. Okay. Be careful. Jo, doufám, kurci, že nás nezastřelí jen tak, protože. No jasně, jak jinak. Tak jo, nejlépe. Mačky, nejlépe tady mávejte červenou vlajkou před jeho ksichtem, aby je něj netrefil do prdele, když se ho budu pokoušet nějakým způsobem projít. Kruci, tohoto bude taky zajímavý, to bych chtěl nějakou brokovnici, kdyby náhodou mě někdo napadnul. Mačky, já vezmu radši projistu tu tajctu, to bude možná efektivnější. Tak, hezky v klidu, máme tady přirozený zábrany, no přirozený úplně ne, ale zábrany tu jsou. Nevidíš v klidu, jo, samozřejmě, že neviděl. Nevadí, tak. Samozřejmě jak jinak, barák plný ingrediencí, ne? Já bych tu nic nechtěl nechat, takže počkat. Máme tu někoho? Jo, počkat, co? Jasně, že tady někdo je. Nazdar. Mám broku a ty máš klacek. Bohužel, mám výherní záležitost. Tak, kruci, tady ten parkant určitě bude moc střelit až sem do baráku, co? Takže hlavně opatrně, tohle je plný. Co? Jo, dobrý, oni ho fakt zabavujou fakt parádně, jako kdybych ho tam neviděl. Tak jo, dobrý, jen si ho zabavujte, já jsem fakt říkal tu červenou vlajku, jako fakt, že jo. Kam se chystám? Ale já nevím, možná za tebou, ne? Tak jo, počkat. Tady nic není, co tady kurci dělám, já prostě nevím, prostě jdeme za tím cápkem. Já myslím si, že mi to pomůže, jako určitě, abys mi nestřelil jako 100%. Tak jo, jdeme za ním. Ježišvara, on má kumpánu zase jako nasráno. Nestřílej po mně. Zmetku jeden. Jo? Tak pojďte. Já se nebojím se střílet. Moje střelba je naprosto nemilná. A neomilná. Ty vole, já neumím střílet. Dobrý, ta ten je tu, hej. Ten cápek tady někde ještě skrývá, vím, že byly tři. Jenom kde jsou? Mačetu máme, možná bych ji mohl vyzkoušet. Jo, on se skrývá hezky po pravé straně. Jen pojď ty parchante, já si za tebou dojdu.
Máš je, ta tvoje skurvená maska ti nepomůže. Jo, vidíš mě? Já tě vidím taky. He? Šišmarja, on po mě cápek střílí ze zádu, já jsem se ho absolutně vůbec nevšim. Jo, vystrč hlavičku. A jo, už nikdy v životě nevystrčíš znova. Tak, 6 nábojů, to se rozhodně hodí. Hezky v klidu, ten cápek, sniper je opravdu dobrý, jakože fakt špičkový, jako... Nebole aspoň to Joel pak řekne. Protože tyjo, to není, skutečně to není amatér, který by se jen tak odvážil přijít a... ustřelit nám prdel jen tak. Tyhle, ten cápek má vestu, viděli jste to? Počkej, to bych chtěl nějakou lepší zbraň. Tak, teď jsem odstřelovač a... Jau! Jau, ale kurva, nejsem tak dobrý jako on, to rozhodně ne. Možná bych měl vylepšovat tady tu zbraň trošku víc, už jen kvůli tomu, že jeden náboj je celkem vosy na zadku, ale tak... Jak to, že ten cápek přežil, to je divný. Jo, on se schovává tady. Jo! Ty vole, jak mě můžeš střelit z takového skurveného úhlu? To nedává skoro ani no, kdo ví, ty vole, kouká furt na mě. To bych chtěl heal. Jelej, healně se, Joely, v klidu, jen si obvaž tu tvoji ruku. Tyve, jasně, musím počkat až do konce. Tak, do té doby, dokud si to prostě nepřetrhneš zubama, tak není jiná možnost než utíkat, Joely, utíkej, Joely. Jo, dobrý, máš, ježišmarja, ty vole. Mám pocit, že ta vesta, kterou máš na sobě, ti absolutně nezachrání život, když mám vylepšenou brokovnici hnedka při sobě. Tak, počkat, nikoho nevidím, jenom naše kumpány. Dobrá, tak jo. Mrkneme se na to, jak to tady vyjde. Počkat, nějaký zásoby, to se rozhodně hodí. Tak jo, jdeme nahoru za tím sniperem, doufejme, že ho potkáme celkem v nepřipraveného. Jelikož pokud budeme běhat, tak určitě nepotkáme připraveného, ale tady budou ty cápci, já už ho vidím. To je ten sniper. A máte tu fakt pěkný prostory, pánové, řekněme, že je fakt pěkný, abych si tu celkem nechal líbit. Čuval ten gauč, tady na ten by se celkem dalo vyspat, úplně v klidu. Já pěkná koupelna, i když polohování teda ty koupelny taky nechápu, ale tak OK. I když, jo, já bych řekl, že v pohodě, je to pro dva pokoje celkem slušný. Kde pak ho máme? Já ho absolutně nevidím, on tu byl, někde je. Ne, já ho fakt nevidím. Někde tu bude. Mám pocit, že tady. Máme tu dokonce žirafu, naši známou žirafu. Parchan zdrhnul. No jo, někde bude. To nedává smysl, kam zdrhnul. Jo, jasně, že zdrhnul sem. Dělej, mačkej to. Kurva, ty vole, on nás chce bodnout tou kurvenou kudlou. A? Joely, myslím si, že jsi ho dostal. Jo. Jak poznali, že jsme ho kurva zrovna teď kuchli? To absolutně nedává smysl. Šmara, kolik jich tam ještě jde? Dělej, Joely, přebíjej. Kde jsou? Kde jsou? Jo, tady jsou. Tak jo, budeme je chránit. Tak, počkej. Parchant jeden skurvenej. Už tam se nabíhají, jak jinak. Schováváte se. Ty vole, já neumím střílet absolutně vůbec. Přiblížit, parchant jeden, tuhej, dobrý. Parchant se přibližuje, už se nepřiblíží nikdy v životě. Tak, myslím si, že jsou to všichni. Ne, nejsou to všichni. Dobrý, to byl ten. Kde pak máme další, jo? Jo, ten. Dokud do té doby, dokud ti nesestřelím všechny, tak... budete žít, nebudete chtít zdrát, jo? Jo, takhle jo. Čekej, odkud tady. Dobrý. Eli, aspoň že máš tu bouchačku, jo. Díky bohu, že jsme ti ji do prdele taky dali. Teda, ne doslovně samozřejmě. Dali jsme ji, ale to je docela dobrá zpráva. Tak, ty vole, kolik lidí kurci mají v té skupině? Řekněme, že když vidí, že ten sniper není na jejich straně, tak by to asi řekli, by si... No, asi bysme tam možná neměli chodit. Ale tak... asi budou chodit nadále, už jen kvůli tomu, že ty lidi nejspíš mají. Ule, kam střílíš? Kam koukáš? Jo? Já do prdele, to je ten tank skurvený.
No jo, jasně, no, co teď uděláme? No jo, Henry, jo, teď ta v tu chvíli není moc úplně možností. Maria, ty vole. Jak to mám zastřelit? Tohle tu hovadinu nezastřelím ani houby. To nepůjde. Ty, ale to ani nepůjde ujet. Jožišmar, cáp, co skurvení, musíme je zastřelit. Dřív se tam ne, než se tam dostane ten skurvený tank. Tak, to by bylo. Dobrý, tenhle ten cápek je taky tvůj. A co s tím tankem? To nepůjde jen tak prostřelit, jen tak. To nejde. A ty cápci půjdou zastřelit, to nejspíš jo. Tak, to je dobrý. Dobrý, a ještě vzadu cápek. Tak. Co s tím tankem? To prostřelit nejde. Jo, jo, cápek, jen vystrž hlavičku. Maria, ty vole. Dělej něco, vystrč hlavu. Jakýmkoliv jiným způsobem, je to úplně jedno. Dělej něco, kruci, vystrč to. A je to. A jo, paráda. Tank vyřízený. I když vím, že to není tank, ale auto, které má přidělenou tu hovadinu. Jo, měl by být v klidu. No jo, není divu. Já bych řekl, že taky v klidu. Tak pojďte už za mnou. Jo, jen pojďte, všechno v klidu. Co? Skurvený klikr, ne! Dělej něco, zastřelte to! Dělej. Kurva, jen tak nějaký zombíci se jen tak odsud jim tak vyhrnuli. Samé seš v pohodě, sedíš tady sice na zemi, ale ty vole. Ty vole, toho jich bude mnohonásobně víc. Lezou za mnou? No jak jinak, ty vole. To bych chtěl zajímat rychle ty klikry. Dělej, rychle střílej. Nechte mě bejt, ty vole, na té adrese. Ty vole, tohle není dobrý. Rychle se mi toho klikra. Skurvený klikry, jak já nesnáším klikry. Ty zombáky s těma se poradíme, ale s těma tam klikrama to bude teda voser. Jo, dobrý. Tak, a ještě. Joele, mám pocit, že už je za chvilku budeme mít... Už nemáme náboje, bohužel. Bude jich až moc, ty vole. Vole, tu zbraň jsi mohl vzít místo té skurvaný odstřelovací pušky, kterou máme. Shut the hell up. Dead serious. It's Tommy's birthday, and that's all he wanted to do is just rent two Harleys and drive cross country. Oh man, I could die happy if I could just ride one around the block. What was it like? It was good. It was real good. Good? Can you believe this guy? Come on, man, give me details. Describe it. You know what? You two deserve a little privacy. No, no, Ellie. This isn't just any regular motorcycle, okay? You get on that bad boy, you feel that engine? Nothing like it. Oh, yeah? How would you know? Seen it in my dreams. Okay. I don't think anyone from my group is gonna show up. Yeah. Worst part about it all, explaining it to Sam. Well, it's safe to say those two have officially bonded. What are you doing? Taking stock of all the food we found today. I see. And how are we doing on canned peaches? Did Henry send you? No. Why would Henry send me? To make sure I'm not fucking up somehow. I'd say we all did pretty good back there. Especially you. Is everything all right? Everything's fine.
Okay. Well, have a good night. How is it that you're never scared? Who says that I'm not? What are you scared of? Let's see. Scorpions are pretty creepy. Being by myself. I'm scared of ending up alone. What about you? Those things out there. What if the people are still inside? What if they're trapped in there without any control of their body? I'm scared of that happening to me. Okay. First of all, we're a team now. Okay, we're gonna help each other out. And second, they might still look like people, but that person is not in there anymore. Henry says that they've moved on, that they're with their families, like in heaven. Do you think that's true? I go back and forth. I mean, I'd like to believe it. But you don't. I guess not. Yeah. Me neither. Oh. All the serious talk. I almost forgot. There. If he doesn't know about it, he can't take it away. All right. I'm pooped. I'll see you tomorrow. Smells good. Good morning. Where's Sam? I let him sleep in for once. Oh. Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up. Okay. Sam? Sam! What the hell? Shit, he's turning! That's my fucking brother! Screw it! Shit! Ellie, are you alright? Uh-huh. Oh my god. Sam? Oh no. Sam? Henry? Ellie, stay there. Henry? What have you done? I'm gonna get that gun from you, okay? Oh, okay, easy. It's your fault. This is nobody's fault, Henry. It's all your fault! Henry! Henry, no! Jackson County. Means we're close to Jackson City, right? Should be more than a few miles. You ready to see dear old brother? I'm just ready to get there. You nervous? I don't know what I'm feeling. No jo, tak tady to máte. Ta kasena, ta byla ta nejsmutnější podle mě z celé hry. Neboli alespoň se to říká. No jo, co se dá dělat? Tak během toho útoku, co na nás zautočili to zombáci, jak jsme měli tu odstřelovací pušku, tak pohod pokousali sama, no,
stalo se to, co se stalo. Tak jo, v tuhletu chvíli, jak se zdá, tak jsme na cestě za bratrem tady Joela a... Jo, máme i trak trochu jiný hadry, tyjo, ta kostkovaná po košle vypadá fakt sexy, kurňa, Joely. A je co konce Ellie je trošku jiná, neboli jinak oblečená, takže pohoda. Dokonce to můžeme vidět i parádní mapu, kam bychom tak nějak plus minus měli jít, takže... Jak jinak, v pohodě. Ale podle toho, kdo viděl seriál, tak nějak plus minus ví... No, plus minus, tady se jedná o velké, vedle velké, velké ty závorky. Ale tak, co se dá dělat. Nicméně, zde bych to teda zakončil. Dobře. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.